Dobrý den. Dobrý den. Přišel jsem reklamovat tuhle žárovku. Žárovku? A co s tím je? Přišel jsem reklamovat tuhle žárovku, protože praskla. No, to je překvapení. Přišel jsem reklamovat tuhle žárovku, protože praskla, ani ne po měsíci, a ta musí vydržet díl. Víte, ono, milej pane, záleží na tom, jestli byla správně zapojená. Kdo vám to dělal? Tahle žárovka musí vydržet daleko díl. Kdo vám to dělal? Ta žárovka musí vydržet daleko díl. Kdo vám to zapojoval? Ta žárovka... No já ne. No vidíte, žádný kvalifikovaný řemeslník. Tak si nejdřív sežeňte někoho, kdo vám to odborně zapojí, a pak to zkuste reklamovat. Tak podívejte se, tadyhle je žárovka, tadyhle je paragon a já žádám o novou, protože podle normy, rozumíte, no zkrátka tato žárovka byla nainstalovaná naprosto odborně, já mám na to vysokou školu. Budiš. Ale jak poznám, že to je ta žárovka, kterou jste si u nás koupil? No, soudruhu jistě znáte zákon 156, 1966 sbírky, paragraf 8, odstavec F, o prodeji vákuovaných baňkových žárovek 4060 a 100 W. Ne? Ne? Tak já vám ho rád ocituji. Prodávající strana je povinna označit zboží tak, aby po předloženém paragonu bylo naprosto jasné, o které zboží se jedná. A to si jako podle vás mám na každou žárovku dělat křížek? Tak to už zákon přesně nespecifikuje. Já myslím, že s křížkem byste asi nevystačil. A teď mě laskavě zavolejte soudruha vedoucího, aby mě vysvětlil, proč vy nejste schopen identifikovat vámi prodané zboží. S Bohem. Co potřebujete vy? Nic, já jsem tady s pánem. Nechcete si tu žárovku označit? Běžte.